Tak jak jsem říkal, že ty vrtulky jsou s přesahem, tak přesně tahle teďka jenom po tomhle dopadu do toho tvrdého sněhu to odnesla a vrtulka za 600 je KO. Tak doufám, že jenom vrtulka KO, a ne celý dron. Jedna také neméně podstatná věc je, když vám to takhle spadne do sněhu, to aspoň co nejdřív vyfoukat. Vrtule za 600 nedoporučuju, když s tím chcete crashovat. Co se dalo čekat, když jsou prostě takhle blbě profilovaný nad to, což jsem nevěděl, že budou takhle moc profilovaný. Takže zkusíme je přemontovat. Teď přemýšlím, jestli na 5 listy nebo 3 listy.